Řešili jsme, jak ty angažuješ hráče do svýho týmu, ale jak je to ve fotbale? Jak fotbalový týmy angažují hráče? Já vím, že ty máš svýho agenta, kdy jsi ho získal a jak on tě vlastně oslovil? Ty agenti se vám ozývají sami. A jestli už je to asi v mládí, co? No, já jsem podepsal první smlouvu, už mi bylo 13 let s agentem, což teď bych nepodepsal, ale bylo to před 10 lety a samozřejmě to jsem byl dítě, že úplný dítě. A... To je, já ti nic řeknu, to je neplatný, když to podepsal ve 13 letech. Ne, samozřejmě to muselo podepsat zákony zástupce, takže tohle to spíš byla věc rodičů. A ty jsi říkal, že teď bys to nepodepsal, proč? No, protože si myslím, že je to zbytečný na nějakých 18-19 let. Mít agenta. Vlastně ten agent vám podepíše, dá vám nějaký kopačky a to je tak všechno, jako ty kopačky si prostě můžete koupit sami, ale on má papíry na vás, může si s váma dělat jakoby reálně, nechci je úplně schazovat, neříkám, že každý agent je špatný, ale prostě vy se zavážete úplně zbytečně kvůli nějakým kopačkám, jo. To si myslím, že je špatný. No to můžeš rozvést, jak je to pak, když tě chce nějaký klub koupit a ty máš toho agenta. Jak ty do toho můžeš mluvit? Samozřejmě vy jednáte s tím agentem, sednete si, řeknete si, co je dobrý pro mě, co já bych chtěl, jestli máte rodinu, jestli jsem sám, má pro mě smysl teď do tohohle města, kde třeba to není tolik živý, kde třeba je jedna restaurace, ale kvůli fotbalu nebo kvůli nějaký výkonnosti nebo kvůli nějaký konkurenci, že tam není hodně hráčů, tak já mám možnost hrát. Těch možností je tam hodně, ale ten agent jedná celou dobu za vás s tím prezidentem, se sportovním ředitelem a s těma lidmi. Ale finální slovo má hráč vždycky asi. Takhle, kdybych já chtěl jít pryč teď do jiného klubu, tak to nefunguje tak, jakože já řeknu, já chci pryč, já jdu. Máš podepsanou smlouvu normálně, takže ve finále ten klub má rozhodující slovo. Pokud ti vypršela smlouva nebo smlouvu nemáš, tak to slovo mám já. No to je zajímavý, ten druhý klub souhlasí. Jak se to v tuhle tu chvíli řeší? Protože v České republice teďka byl případ Martina Haška, který odešel ze Sparty a přesto tam měl smlouvu. Tak tomu pak hrozí asi slušná pokuta. No, těch případů moc takovýhle není a jako mrzí mě to i kvůli Hášovi, protože si myslím, že to je dobrý fotbalista, je to mladý hráč, který prostě třeba měl šanci se dostat do reprezentace a prostě takovýhle spor, já nevím, nevidím do toho, co se tam úplně stalo, ale je to úplně zbytečný, no. Ty obě strany se mohly úplně v klidu domluvit a je to škoda, no, pro český fotbal, protože si myslím, že těch hráčů moc nemáme. A vlastně s těma hráčima musíme pracovat velice dobře, jestli nám budou takhle jako utíkat talenti, tak je to špatný prostě, protože všichni chceme ten český fotbal někam posunout. Chceme udělat nějaký výsledek na Euro, na mistrovství světa. Už to tady hodně dlouho nebylo, takže prostě musíme si vážit každého hráče, ale samozřejmě potom já jsem neviděl to, co se tam úplně stalo. Stalo se někdy historicky, že takhle agent vlastně zařídil nějaký přestup hráče, který tam fakt jako reálně nechtěl, nebo to bylo za jeho zády? To si myslím, že úplně 100%, no. 100%. No a ty říkáš, že teda tvůj agent s tebou o tomhle to mluví. A byla někdy nějaká situace, kdy třeba on tvrdil, že by si měl jít sem a ty si nechtěl vložit, že jste se jako kvůli tomu třeba pohádali? Ještě nikdy jsem se s agentem nepohádal, ale třeba zajímavý přestupový okno, když bylo, když jsem šel z Udinese do Sampdory, já jsem tam měl víc nabídek. Z nabídku ze Španělska, měl jsem tam nabídky z Itálie, z jiných týmů. Můžeš říct, který to byly týmy, teď už asi můžeš. Byla tam Valencie, byla tam Atalanta, která vlastně teď je druhá, skončila bod za Juventusem a je vlastně ve čtvrtfinále Ligy mistrů. A byla tam Sampdoria, takže to byly tři hlavní aspiranti. Z Anglie byl tam taky? Z Anglie oficiálně nebyl nikdo. Oficiální nabídka nebyla, vím, že tam byl nějaký, že oni mezi sobou mluvili a tohle oficiální nabídka nebyla. A takže se vybylo z těch tří klubů a nakonec jsme si řekli, že pro tu moji budoucnost a pro tu moji kariéru by Sampdoria mohla být právě ta vhodná.